Já všem gratuluju, děkuju a já se moc omlouvám. Honzíku, Řehoři, prosím vás, pojďte nám zahrát. Jak to máme takový trochu posunutý v těch časech, my jsme na vás zapomněli, ale to bychom nechtěli. Tak pojďte, děkuju vám, děkuji, můžete jít. Tak než pan Řehoř přijde, ale klidně tleskejte, kdybyste tady stáli vy, tak taky byste chtěli, aby se vám tleskalo. Tak tleskejte. Řekněte mi, co budete hrát. Rozhovor po úspěšném lovu. Je to z vlastní dílny, myslel jsem si to, děkujeme moc krát a gratulujeme.